Čau, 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 Marcelino. Marcelino vás vítá u dnešního pátečního večerního krátkého streamu. Omlouvám se za malý ten problém, ale nějak mě si odumírá USBčko na desce. Takže jsem musel znova vysvětlit počítači, že vlastním nějakou webkameru. A mám takový pocit, že zase bude v háji i pro Xbox. Ne, teď to fakt čá. Tak jenom webka se rozhodla, že udělá VIP. No, tak se musím naučit, že předtím to musím všechno zkontrolovat, na což jsem zapomněl. Opětovně neboli zase. Ale já do toho zase dojdu, že si mám všechno zkontrolovat, proto, aby to potom fungovalo hned, bez trapasu. Jak jste se jinak měli? Já jsem měl zajímavě. Bombasticky. Dáme si dneska Sniper 4. Už jsem to dlouho nehrál, tak jsem si říkal, že bych to mohl zkusit zahrát. Až budu mít víc času, tak rozehraju Cyberpunk, ale zítra a pozítří hrát nebudu, budu tady mít malého. No, malého, no. Už má 10 let, už je takový klacíček. Už to není stromeček, ale už je to takový polostrom. Zdáte to. Nebudeme to zdržovat a dáme se do hry, protože chci jít brzo spát, abych se ráno brzo probudil. A už si nepamatuju, o čem ten sniper vůbec je. Venku máme krásně, dalo by se tam i grilovat. Takový pěkný, skoro letní večer. Takže to přepneme, hodíme si to na webku. Říkám, ne na webku, na Xbox. Dáme si tam chat. Dáme single. New camping. Jasný. Dáme si to na normál. Vyberme si nějakou zbraň. Co tam máme? Karkánu. Karabina. Necháme si tady tohle. Jo. Jo, necháme to takhle. Takže dáme start game. Tady jenom. 1943. A world at war. A world in turmoil. We closed the trap on Hitler's North Africa campaign. But what next? Churchill urged an Allied invasion of Italy. Call the Mediterranean the soft underbelly of the crocodile. The Americans took some convincing, but Winston won them over. General Dwight D. Eisenhower, Allied Commander-in-Chief, is masterminding the entire Mediterranean strategy. As for me, I'm headed for San Salini, a secluded island to Italy's southwest. We've been losing ships in the area. British intelligence thinks the Luftwaffe's presence on San Salini might explain why. The Royal Navy dispatched a captured Italian freighter, the Orchidea, to investigate. She was equipped with the very latest radio interception equipment. The intelligence she gathered confirmed our worst fears. The Nazis have a new wonder weapon.
Survivors from the destroyed ships have talked about a new kind of missile. Radio controlled from the plane that launched them. These rockets can track our ships with lethal accuracy. The Orkidia's job was to monitor Luftwaffe radio transmissions and find out what the Germans are up to. Even if that meant making the ultimate sacrifice. Now we need to know what the Nazis are planning, and how we can stop them. A member of the Luftwaffe's top brass is on the island. General Tobias Schmidt. It's no secret Hitler thinks highly of him. Schmidt would never let himself be taken alive. And he'd never betray his beloved Führer. But he might just be carrying some information we can use. My mission? Kill Schmidt. Kill all high-ranking officers. And get the hell out. Need to make sure those men didn't die in vain. Need to find out all I can about the new rocket. Tak jdeme na to, zlato. Need to deal with searching for intel on the new missile. Schmidt isn't the only target. Need to take out the officers, too. Can't find anything else. I'll have to jump it. Je pryč. Být či nebýt. Chudák, no. Kdyby měl přilbu, možná to přežil. A vlastně přilbu měla, ha, tak mu nepomohla. Možná to bylo tím, že neměl pracovní rukavice ještě. On by si bezpečák něco vymyslel. Pracovní obuv. The only way is up. Krásně rozpadá. Dobrý, první dvě minuty utekly, ještě nejsou mrtví, tak je to dobré. Pátá minuta, to jistí.
Všichni ho očorujeme. Guess I grabbed everything useful. Tady nebudu lootovat, tady budu čorovat. Žebříček nahoru. Berem všechno. Možná budou i vesmírné lodě. Já vám tam hodím tu webku, já jsem přemýšlel, jestli ji tam dám, ale dám ji tam. Jo, v tom pravém rohu nebude mít, ale dám ji do levého. Tak, už jsem zpátky. Jsem totiž přemýšlel, kam mu narvu, jestli tam nikde něco nebude, ale v levém rohu na vrchu by měl být čisto. That tower looks like a good vantage point. You're on my target list. What's with the camera? První se musíme podívat, kde jsou ti nacisti. Elektrikáři. This place is one big propaganda effort. With Hergot jsem se luftl. Himmel Hergot Dürnwetter. Takový fajný cíl. Thank you.
Jo, chlapci, neměli jste jít na žebřík. Dobře vám tak. Co je doba, to se počítá. Tady to je tutovka. Do nádrže to funguje. A jo, šlo to pryč. Kde jsi? Tady jsi. Deckung! Wir müssen diese Stellung sichern! Kostet, was es wolle! Spure gut! Ja!
Verdammt, ich hab ihn verloren! Hat ihn jemand gesehen? Kde jste vy, Špejdi? Já vás slyším, ale nevidím. Nothing else. Zatím dobrý, ne? Zatím bych řekl, že to jako vypadá, že jsem ještě neumřel. Ale to může dojít každou chvíli, každou vteřinu, minutu. Proto říkám jenom zatím, jako. Zatím to vypadá, že jsem ještě neumřel. Ale můžeme v klidu, jako. Thank you.
legs off, suck. Těsný. Obvážeme ránu, můžeme jít dál. Malá nepozornost. Málem jsem padl. Už jste měli radost skoro, že? A teď ho sejmou. Jo. Zapomněl jsem tam dát nástrahu.
To bylo těsný. Člověk musí prostě počkat. Je to snajper, není to Rambo. Aby tam vtrhl a mlátil to holýma rukama. Jsem si dát popcorn. Pěkná sekýrka. To je stejně zajímavé povolání, ten snajper. Jako to musí být opravdu lidi, kteří na to mají. Já nevím. Je to taková... Na dálku vlastně jsou schopní zastřelit člověka. Podle mě stejně nejpoctivější bitvy byly, když šel muž proti muži. S mečem a štítem. Pak jak už byly ty luky, tak už to podle mě bylo takové jako... No, za chvilku se stejně budou střílet jenom atomovky, takže už to bude pak jedno. Pak to bude spíš jenom o tom, kdo dřív zmačkne ten kombík.
Jak jsem tam práší, kdyby tam byl nějaký alergik, tak je hotový. Já si myslel, že to je lékárna, není. To nic, to letělo na letadlo. Think I've grabbed all I can. Ani žádnou paniku. Tady se nestřílí. To dovezli pizzu a střílí můj výfuk. Kdyby to věděl, že jdu po něm. Tyjo. Za baráčkem si, aha, tam se na tebe nedostanu, jenom tak. Co za sochu? Nic, já si myslím, že se to má třeba zastřelit. Hej, člověk neví. Žádné traktory, traktory jsou nebezpečné.
dovolil. Na to jste nedostali rozkaz. Dvakrát míř a jednou střílej. Ano. A proto jsem vystřelil zbytečně. Pocit, tam něco utíkalo. No něco, někdo, no. Slova tě zdřím. Grilování. Já se zdraví, až mě budou grilovat. Thank you.
villa. No, jako nemyslete si. Já budu umírat hodně. To je jenom první kolo. Ty bylo vždycky jako, jakože odlehčení, jako aby si člověk řekl, wow, ta hra mě půjde sama. Prd. Nothing else to find. To vás má jenom tak rozmlsat vždycky. Can't find anything else. This is for the Arcadia. Sean. Poděli ti nohy. Ale má to rychle za sebou aspoň. Máš to za sebou. Přišlo to tak najednou. Něco destroj. Guess I grabbed everything useful. Viděl jsem ho. Letter talks about someone called Kessler. Name sounds familiar. That's all. Každá munice se počítá. Nekoupíme to nikde ve free shopu. Musíme ho si prostě nasbírat.
kamera je v čoudu, Big Brother nebude. Big Brother vás sleduje. Už ne. Už ne, žádný brácha tu není. Protož tak velký. Ani Kleine, Brudre. Kleine Große, Brudre. Něco dobrého na jídlo. Dal bych si něco dobrého. Já mám takový kopr. No kopr jsou docela utáhlý z práce, takže... Já si myslím, že to je voják a to je nějaký sloup. Asi elektrikářský sloup. Něco bude. Já nevím, co. Trezore. Co je? Auto. Jaká bomba plynová. No, asi se vydáme. Tak co?
Smrt. V téhle hře je úplně normální. Já se to nestydím. Tady někde je někdo. Jo, tady jsi. Práskl. Jo, už jdou po mně, chlapci. Je pěkně nahoru. Nothing else. No je to takový pátek, no. Je, už máme sobotu. Na ještě chvilku půjdem spínkat. Ať ráno nevstávám v 11 dopoledne. By mě synátor hnal klackem. Tati! Mohlo to být do hlavy. A nebo vyhodit granátem vevnou do luftu. A tady byly nějaké popravy. Rozstříleli jak katány ho u stěny. Hovada. Thank you.
Oni si budou myslet, že jsou pokažené. Že to je pokažené a že tam nikdo nestřílí. Kdyby náhodou, tak... Nám to kně záda. Nebo se střílí v tom, když letí letadlo, to taky vlastně překryje ten výstřel a nic se vlastně neděje. Mám pocit, že to má mapu vlastně, jo. Jo, mám jít sem a teď jsem někde tady. Jo, chápu. Do mě si zastřelí. Jsem mu to přesejfoval. Thank you.
abych se neluftl, ale chtělo se mi kýchnout. A nějak jsem... Tady je ten pindě. Já jsem viděl, že umřu. Já jsem měl jít na druhou stranu. Grabbed all I can. Nothing else to find. Omlouvám se, chytl jsem křeč do kolena. Nebo pod kolenem, no. Ale je to tak, kdyby to bylo v koleni zrovna. Je. No, nemládneme, no. Zub času se na nás podepíše na všech. Když to nechceme připustit, že stárneme, tak stárneme. 45 na krku. Kdyby se chodil do důchodu v 50, tak bych mohl jít za 2 roky do předčasného důchodu a mohl bych jenom hrát hry. No a půjdu do důchodu tak v 70, to už ani důchody nebudou. Není kam spěchat.
daleko. Hele, další kamera. Ale to jsem trošku přehnal. Filmu jsem zničil jejich streamovací místa. Nemůžeme streamovat všichni. Střelit, můžu střelit tady takhle.
vidím poprvé. Vypadá to, že tam je čisto. Můžeme zkusit sestoupit dolů.
Nothing else. Já mám takový pocit, že když jsem to jednou hrál, tak se mě podařilo, že jsme se zabili navzájem. Can't find anything else. This will come in very useful. Chtěl jsem být jako James Bond prostě, no. Nebude se mu James Bond. On by to dál. 007. Guess I grabbed everything useful.
No, blížíme se ke konci kola. Neboli mise. Tak ne, kolo, tady jsou mise. Má být někde auto, já tu žádné nevidím. That boat is my way off this island. Jo, na druhou stranu. Může jít tam nebo tam, aha. Jo, tam jsou dvě možnosti. To je dobré, když si můžeme vybrat. Aha, tady nic není. Takže taková schovka. Jo, jo. No, tak taky musí být, že?
No more to find here. Tak jo, tak jsem to hrál hodinu 27 minut. Nebo 28, no, ať nežeru. A když jsem z toho nic nesplnil. DLC, aha, tak jsem musel koupit. No když tak pak to dokoupíme, tu DLCčku, uvidím, jak se to bude líbit. Zoom, ale damač to má takový. Tato bychom spadli dolů. A zas malý zoom. Zkusíme pak tuhle. One name kept coming up from Sansalini. Andreas Kessler. Genius rocket scientist. Pioneer of guided missile technology, philanderer, alcoholic, committed Nazi. Kessler's specialty was long-range missiles. Přátelé moji,
Máme tady 1 hodinu ráno. Je čas se odebrat ke spánku spravedlivému. Mám po dlouhé době opravdu sobotu jako sobotu, protože mám dovolenou. Na zítra na pozítří jsem si vzal dovču, vezmu si malého. V pondělí budu mít čtvrtek a v úterý mám pátek. Je to takový zamotaný, já vím, je to prostě bomba. Prostě člověk nemůže mít všecko nalajnované, to by prostě nešlo. Chce to sem tam i takové to vzrůšo, aby vám něco rozbilo. Proto mám dovolenou, mám malého, ten bude mít radost. A já to nějak nebudu prodlužovat. Nikdo tady není, nikdo se na mě nedívá. Třeba to chytne, někdo se sem tam staví, mrkne, nebo se mrkne v offlineu. Chtěl bych poděkovat všem, kteří chodí na mé videa na YouTube, i tady, v offlineu. Sem tam hodí očko, když tak bych poprosil, aspoň tam dejte nějakou značku, že jste tam byli, třeba jenom písmeno A. Jenom tak, prostě, ať tam trošku živo. Nebylo by to špatné, člověka by to víc potěšilo. Tak jo, přátelé, jak říká klasik, zavřete oči, Marcellino odchází. A uvidíme se tady nejdřív až v pondělí po práci. Tak jo, všem přeju pěkný víkend, užijte si to. Když bude teplo, grilujte, opalujte se, prostě bomba. Čau, čau, čau.